Pam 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 pam. Jsou prázdniny. A tak jsme si řekli, pojďme pryč z města. Tentokrát jsme se vypravili do Plešnic a ukážeme vám, že i v této nevelké obci je co objevovat. Obec nedaleko Hracholuské přehrady a hradu Buben je oblíbeným výchozím turistickým místem. My taky zamíříme na hrad, ale prohlédneme si i samotnou obec. Stojí totiž za to. Hned první krásná budova nás čeká u kolejí. Bývalá staniční budova Plešnického nádraží byla otevřena 28. ledna 1872. Je to krásná stavba realizovaná dle nádražních norem. Režné cihelné zdivo, práce s detailem, zlatá éra železnice. No a po modernizacích 21. století jsme se přesunuli od tohodle k něčemu mnohem betonovějšímu. Zatím však budova stojí. Prohlédněte si ji, dokud tu je. A nyní už hurá do Plešnic. Směřujeme do obce, o které se zachovala první písemná zmínka z roku 1360. Jdeme kolem památného kříže, který byl v roce 2012 zrekonstruován. A jen pár kroků od tohoto kříže už zabočíme rovnou na náves. Ačkoliv nejsou Plešnice vesnickou památkovou zónou, dochovala se jejich náves prakticky kompletní a můžeme tu obdivovat řadu zajímavých památek lidové architektury. K vidění tu jsou třeba krásné selské usedlosti vesměs z počátku 20. století. Nechybí tu oblíbené okrové fasády, tak typické pro Plzeňsko. Dále je tu Nika v bráně a náves zdobí také pěkná vila. U potoka je zase nádherná patrová usedlost ve svahu. Radost pohledět. Pokud jste pěší, v Plešnicích se fakt nadřete. Je to tady docela dost do kopce. Na nejvyšším místě pak stojí místní chlouba. Barokní kaplička Nejsvětější Trojice. Ačkoliv naprostá většina vesnických kapliček je až z 19. století, tahle je autenticky barokní, postavená kolem roku 1730. Malebná stavba s pilastry, malým segmentovým štítem a nad střechou trůní malá lucerna. Uvnitř se pak nachází fresky, které neuměle dělal nějaký místní řemeslník. Kaplička je na kamenném soklu. Ten vznikl proto, že zde na počátku 20. století chtěli upravit silnici a kaplička měla být zbořena. Tehdejší správa památek tomu zabránila a zatímco silnice byla upravena, kaple musela být nově podezděna. Od kaple je vidět na velmi, velmi příkrou střechu a ta je podezřelá. Díváme se na bývalý panský dvůr, ve kterém se historicky nacházela také tvrz místních vladyků. Tvrz zřejmě již zanikla, ale z renesančních dob se zachovala právě budova s příkrou střechou. Stavba sloužila jako sýpka. Dnes je to asi nejstarší viditelná stavba Plešnic. Nyní jsme se šli z návsi k Plešnickému potoku. U něj stojí další nápadná budova. Čtvercový půdorys, velká valbová střecha. Neklamná známka historické budovy. Stavba vznikla někdy na přelomu 18. a 19. století a v minulosti sloužila jako lihovar. A nyní hurá na hrad. Napojili jsme se na modrou turistickou značku a podél Plešnického potoka klesáme k jednomu z nejznámějších hradů Plzeňska. Cesta kolem zmíněného potoka je velmi příjemná a i v párném létě chladná, jelikož hned vedle zurčí voda. A na tomto potoce je další místní rarita – Plešnické vodopády. A jsme u vodopádů. No, Niagáry to sice nejsou, ale věřte tomu, že když sem přijdete po deštích, tak si to určitě užijete. Ani ne kilometr a půl od Plešnic se už nad Dravou mží vypínají mohutné zdi hradu Bubnu. Sídla jednoho z nejstarších českých rodů, Bubnu z Litic. Jeden ze skutečných ikonických hradů kraje. Postupně vznikal od 14. století a do dnešní doby se dochovaly rozsáhlé zbytky zdí, paláce a také několik pověstí. Ty už ale musíte objevit sami. Naše výprava Plešnicemi zde končí. Pokud chcete pár výletních typů a nechcete se omezovat jenom na Plešnice, tak můžete vyrazit do Jezné, kde je krásný kostel a fara. Poblíž je taky oblíbená přehrada Hracholusky a pokud jste větší výletníci, tak se můžete vypravit až do Stříbra.
Vyražte do Plešnic, bude se vám tady líbit, můžete zajít i na hrad a máte parádní výlet na víkend. No já se na vás budu těšit u nějakého z dalších dílů. Pam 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 p